Milí diváci a posluchači, vítám vás u dalšího dílu podcastu Smart Talk Inspirace, kde rozebírám různé mýty a typy v networkingu. A dnešní díl je: Nevěřím si, že jsem zajímavý, zajímavá. Divili byste se, ale často to slýchám a opravdu mě to mrzí, protože vím, že každý je zajímavý. Nebo aspoň podle mě. Podle mě má každý co předat a každý, kdo vůbec uvažuje, že chce jít na networking, který si zaplatí a bude se účastnit, tak mě mrzí, že vůbec máte tu myšlenku a co, když ostatní nebudu zajímat. Věřte mi, že jo, protože konkrétně u mě v klubu to slibit můžu, to nastavení je takové, že jsme otevření a nesoudíme, jestli podnikáte rok, pět nebo dvacet let, jestli máte obrat milion a nebo sto milionů. Prostě Máme tam všichni stejný účel. Jdeme se seznámit s ostatními, aby jsme si v tom biznise nebo v životě pomohli. A když tam půjdete s tímhle, tak vůbec nevadí, že si možná připadáte, že nemáte tolik kontaktů nebo nemáte tolik zkušeností. Ale víte, kdo to často říká, ne začínající podnikatelé, ale někdo, kdo podniká dlouho, ale třeba v oboru, má výrobní firmu a říká si, ale ostatní třeba nepotřebujou, protože vyrábí třeba nějaký, pracuje s kovem nebo něco, co nevyužívá každý její podnikatel a říká si, no ale co já jim budu moc nabídnout. Věřte mi, že když nabídnete svoje zkušenosti, jak vedete firmu, tak to je stejné všude. Když nabídnete svoje typy, kde se propagujete, na jaké akce chodíte, i to může někomu pomoct. A nebo to, že se jenom stanete vy klientem někoho dalšího, tak splnilo ten účel. Protože my si tam nejdeme primárně prodávat svoje služby. Ale samozřejmě někdo tam hledá klienty, někdo dodavatele, a vy můžete být pro někoho klient, pro někoho dodavatel, a pro někoho parťák na skvoš, pro někoho parťák na konferenci, anebo třeba poradce, protože to, že děláte v jiném oboru, neznamená, že nemáte co předat. Takže nebojte se a děláte cokoliv, ať podnikáte jakkoliv dlouho, přijďte k nám a věřte mi, že jsou všichni vítaní. A jestli nevěříte, tak to musíte zažít. Brno, Praha online, kdykoliv vám k dispozici. Budu se těšit.